Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 4, strana 4. Nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Dělit čtyřmi znamená rozdělit daný počet na čtyři stejně velké části, čtvrtiny. Tady v těch příkladech vidím, že jsou zde násobky čísla 4, 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Jsou děleny, děleno čtyřmi, takže výsledkem jsou čtvrtiny, čili je 0 je čtvrtina z nuly, no to je taková hloupost, ale tady 1 je čtvrtina ze 4. Že tomu nerozumíte, tak se podíváme na ten koláč. Na celém koláči jsou čtyři, co to je, semínka. Koláč je rozdělen na čtyři stejné části. V každé části je stejný počet těch semínek. Když vezmu jednu část, protože to jsou čtyři stejné části, tak té jedné části říkáme čtvrtina. No a na ní je. Jedno semínko. 4 děleno 4 rovná se 1. Pokračují dál. 2 je čtvrtina z 8, 3 je čtvrtina z 12 a tak dále. Už je to jasnější? Trošku si ty příklady procvičíme. Tady, tak, bémeme to. 4 děleno 4 rovná se 1. To bylo na tom koláči. 8 děleno 4. Takže 4. 8, čili dvakrát jsem přičetl, 4, 8 děleno 4 rovná se 2. 32. Tak to já z hlavy nevím. Pomůže mi ta řada. Takže postupně si budu říkat řadu a přitom budu na prstech počítat, kolikrát jsem přičetl tu čtyřku. Tak 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Kolik máte prstů? 8, takže 32 děleno 4 rovná se 8. Tak, 24 děleno 4, chvíli počkám. Já jsem tu řadu říkal pomalu, vy je znáte rychleji. Rovná se 6, 16 děleno 4, 4, 8, 12, 16, 4. Takhle ta řada musí letět. 40 děleno 4 rovná se 10, to je jasné. 28 děleno 4. Ano, už slyším 7. Jakomu? 20 děleno 4. 5. A teď to zkusíme i obráceně. Výsledek 9. Který příklad? Rovná se 9. Ano, 36 děleno 4. A 3 rovná se 12 děleno 4. Tak procvičujte, doufám, že se i příklady na dělení čtyřmi naučíte.